kulturním centru v České Třebové proběhlo krajské kolo soutěže základních uměleckých škol ve hře smyčcových souborů a orchestrů. Soutěže se zúčastnilo celkem 12 orchestrů z celého kraje a jejich umělecké kvality hodnotila pětičlenná porota v čele s profesorem Pardubické konzervatoře Tomášem Žítkem. Hodnotíme taková ta základní hudební kritéria, takže určitě intonaci, rytmus, samozřejmě taky hudební výraz. No ale taky samozřejmě celkovou prezentaci toho orchestru. Jedním ze soutěžících byl smyčcový soubor Kociánek základní umělecké školy Ústí nad Orlicí. Zahrál 4 skladby, mezi nimi například 3 polské tance od neznámého autora. Já jsem spokojená s tím, že jsme si dobře zahráli, potěšili jsme se, doufám, že jsme potěšili i publikum a to nám tak nějak stačí. Uvidíme, jak se vyjádří porota. Součástí smyčcových orchestrů můžou být i nástroje dechové a bicí. Smyčce ale musí být v převaze. Já hraju vlastně na housle a začala jsem už ve školce. A jako není to zrovna nejlehčí, ale jde to. Tak já hraju taky na housle. A hraju už od druhé třídy. Já hraju na bicí, hraju od druhé třídy, takže hraju 1,5 roku a strašně mě to baví, protože někdy si tam zahraju nějaký oblíbený písničky. Pravidla soutěže se nevztahují jen na složení nástrojů v orchestru, ale také na povahu skladeb. Většina repertoáru, hlavně tedy u těch orchestrů, by měla být z oblasti artificiální hudby. Může tam být třeba nějak populární hudba také zastoupena, ale neměla by být víc než třetina. Na prvním místě se v krajském kole umístily 3 orchestry. Kociánek z Ústí nad Orlicí, Cvrčci z Letohradu a smyčcová souborová hra z Pardubic. Do celostátního kola, které se bude konat 24. a 25. dubna v Olomouci, postupují orchestry z Hlinska a Pardubic. Veronika Polášková, OIK TV.